Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu z cyklu Playdo a Peklim hrají Playdocraft s Peklimem a s... Playdom, ahoj. Já jsem momentálně na druhé straně místnosti, takže... Cože? A... Já tě vidím no. Vedle sebe. Já vím, ale v reálnosti... Jo, tak. Proto nemůžem klikat. Hej. Jo, mávat, aha. No a dneska jsme si řekli, že bychom mohli dát do pořádku trochu tady tu... velkou spawnovací farmu. Jsou tady jezdící pásy. A přisunul jsem se k počítaču. A to by mohlo způsobit problém. Pásy nespůsobí, no způsobí problém, protože původně to byla voda. A všechny potvory, že jo, ze spawnerů padaly do vody. Teďka tu voda není, takže budou padat z různých výšek podle toho, ze kterého spawneru se narodí. A budou si tím pádem různě ubližovat. My potřebujeme, aby všichni měli ideálně stejné srdíčkové zdraví, aby jsme je mohli pomačkat přesně stejně všechny a dobít rukou kvůli XPčkům. Takže Playdo vymyslel, že jim tu dáme vodu do cesty, spoustu cedulek a vodu, aby se vlastně zbrzdili a znulovala se jim pád. A ty se tam teď dostaneš, jak to, že přejdeš přes tu, to nejde, ne, jsem myslel, právě že přes okraj pásu přejít. Aha, tak jo. A cedulky máš ty, tak já tam asi nejdu teď. Já někde udělám nekonečnou vodu a někde blízko, aby jsme... Jak to vyjde výškově? To bude tady, jo. Dobré. Au, spadl si? Takže tady uděláme někde nekonečnou vodu, aby jsme to tam pak mohli nalít. Asi to chrumkám. Chrumkaj, chrumkaj, vykrucaj. A tady je ten, sakra, teď jsem rozbil asi kus naší pasti, nevadí. Jo. Jedna voda, druhá voda, tak. Takže tam u vchodu je nekonečná voda a já už bych tam mohl nasazovat, že? Na to teoreticky, tam bych chtěla udělat... No ne, ale to roztěče bobo. Jo, vlastně to vyteče dál, jasně, to jenom, jo, dobře, dobře. Ale udělám tu nějaký chodník. Velmi by som měl, ale to pojedu se dodat. To je ta výška, já jsem se právě chtěl dostat na dně, no, aby jsme tam pak mohli... Tak jo, takže vejš někde. No, pojistni se, cedulka. Pojď. Aha, tu je točka. Proto to... Já mám opačně to... Z toho ani nevyskočím? Nie. Jo, to je zákeřná zbraň. A, už jo. Už, aha, ne. Jasně, skončil jsem v díře. A když se tady spadne, tak se musí naokolo. A... Si tam taky, podle zvuku? Teraz je tvoje kolo, aby aj diváci něco viděli, jako se tam trápí. Aha, tak mi dej nějaké cedulky. Tu máš další dva staky. Co jsem vycraftoval. To zkusit. Jo, to jsou malé staky, to je po 15, jo? Po 16. No, jako, tak ano, jasně. No, tak to je radost teda. Aha, ještě to píše vlastně věci. Cyan, SSSSS. Mě to tam na teraz napísalo do chatu. Tím, že jsem opečko, tak jako... To píše cedulky? Mhm. Jak to píše, jako cedulku. A. To je taky ten ochranný. Mohl kontrolovat nějaké nadávky, tak? Zprosté slovo. Co E? Co E? Jo, zase, jo, ano. Au, teď bude vsec. Vsec? Aha, všetky děk hlavy si naraz, hej. Tak něco, no, já mám ECSF, nebo tak nějak mám to, ten pohyb. Takže vsec. No tak vylez, běž. Zajímavé ovládání na F-ko, S-ko a tak dělej. Jsem si na to VS a do nikdy nezvyk. A teď mám problém, že jsem si teda zvyk na tohle a u každé hry si to musím měnit vždycky. Kdybych se naučil ten default, tak mám klid. Zajímavé, někdy to tu cedulku... Já mám většinou problém nějakého, nějaký hry, alebo celkovo, kdy například chce ovládání VS a D, alebo jako V a SD, alebo čo to je, tak já většinou
buď s VSADčkom, alebo so šípkami. A program, ktorý chce so šípkami, tak potom mám u neho problém. Neviem. Ja už som zase spadol, zase som si to obiehol. Protože když si člověk chce vyměnit ty cedulky v inventáři, tak samozřejmě odjede. Nemáš tento mod? Čo ti to? Jo, ten Twix Inventory. To můžu mít lokálně, co? To nemusím mít ze serveru? Mhm. Já ho mám, čiže. Aha. To mi nenapadlo, no, jestli, ale... To bych si mohl, no. To je čo cedulka otočená. Tu jsem dal blbě, tu spravdíš, tak. A tu netreba, voda je tak nepritičí, čiže... Právě, ono je nějak jako zároveň použitelně. Dostáneš do rohu až? No už tam nie, tam dobře. Už nie. Tam už to je na tebe. To je pakárna. Ty pásy jsou teda... No, to se musí zase pomoct, zase blbě, ale nevadí, teoreticky to taky nebude vadit. Jiné, čemu to bude vadit, bude Minecraftový metadata tag. F zase. No mi... Srandové cedulky, jako. Myslím, nevadí, že jsem mi dal teďka na kolmo. No, počkat, print screen, to si normálně otvrdím, že cedulky, že to víš. Myslíš, že máme všechno? Vidíš to zhora, nevidíš, jasné. Vidím, mal by to... Tady myslím jedna, ne, chybí, nebo to nepůjde, tam jde. Aha, tam ne už. No dobrá. Ho, dělá Santa Claus. Aha. Tak. Jejda. Voda patří jinde. Že tam jde chodit. Nejde, jak jsi to udělal. Plavat, no. Myslíš, že nějaký systém budeme vymýšlet přímo? Ne. Teď se nezved, co to je. Já chci nahoru, au. No tak nic, no. Já chci nahoru. Aspoň jsme si vyzkoušeli, jaké to být příšerou. Aspoň budeme chápat lépe. Částečně. Příšera v trapke, to má ťažké. Hej. Dobré, že to je presne 7, alebo koľkokrát koľko blokov, neviem presne koľko dotičie voda, čiže dve bakety stačili. Jo, aha. A. Tam ešte skočím, dali sme to teda vôbec tak, aby oni, aby tá voda bola nad nima, jo, dali. Dobre. Znamená, že keď skočí, tak tu na dole sa nebude dusiť, len pozera na naše cedulky SSS, DDD a podobné. Mieli sme im tam napsať nieco zabavného, jo. Jak sa ti plave, za chvíľku už budeš mít po všem, podobne. Aha, väčšinou v tých, keď si videl niekedy Minecraft močiny, mal také nejaké to video, aha, vieš ne? No, patne. Teraz som tak omylom otvoru u ozovkách a celkom sranda. Napríklad akože why notch is horse, alebo nejaké také blbosti proste. No a celkom ako srandovné to je, v tom zmysle napríklad, že je nejaká scéna, a takým úplne malým hore napísaná cedulka, že if you are reading this, you are Superman, alebo niečo aha, také proste. Hej. Stále, takže... Má patovat, že nějaký vtipný odkaz. Takže to máme. Notovka. Ještě točky. Jo, jasně, točky. A nám to, já zase jsem tu spad. Jo, to projde a tady vypadnou, jasně, dobrý. Jo, OK. Takže to v zásadě máme, co tu ještě třeba tady nic, tady prostě vypadnou. Tam ještě hore třeba dať blok kamenný a tu zastavět. Protože ten pěst nezatvárá teraz. Jo, jasně. Takže tak. Jasně. A to když počkej, když to zavři to. Nad tím jsou dva, takže oni můžou stát na tom pístu, což nevadí ničemu. Jo, a padat, když se otevře píst, tak oni spadnou z výšky 3. Což není úplně ono asi, měli vypadat radši jenom dva, ať si neublíží, no to je jedno, oni budou padat všichni stejně, jo, tak jo, může být. Takže tak, myslíš? Z výšky 3 by som si nemal ublížit, či? Z trojky ti to ubere půl srdíčko, myslím, vlastně, aha. Od 2 a výš, každá počkej, kostka půl srdíčka. By to mělo být, ne? Na rebríku, nevím. Dva skočíš v pohodě a 3 už jsou právě
že by ti měli ublížit. Neverím mi to. Hej. Keď som na tretím rebríku vyliezol von. Tak, dobrá, takže tady nám budou padat teoreticky, tady to můžeme... A vlastně, aha, to je tím, že mám Feather Falling 4. Tak, takže dobře, tady se budou hromadit. Uf, spolíhám na tebe s nějakým Project Red nebo něčím takovým? Ano, jdeme robit timery. Timer, že? Timer. Jeden nám stačí, ne? Na to samotné. Pojď hore. Jo, já tu ještě se chci zamyslet, jak to tu bude prostorově. Tady to pak zavřem nad nima, aby tam nepadali další a tady to bude mačkat. Jasný, nebudu si takže přesný. Počkej, co budem potřebovat pro jet red, project red a takže okay. Máš nějaký poznámkovač, ten na Windows 7, víš? No já mám teď, já mám full screen, takže se nedostanu z toho jednoduše z Minecraftu. A druhý monitor? No nevyjedu, protože ho musím zrušit z full screenu, aby mě pustil kurzor. Otvor event. Ne, když je full screen, tak on nepustí. Vůbec? Ne. Já většinou hrajem v okně, nevím proč. Já v okně, když potřebuju právě, že chci něco nafarmit, že to mám v druhém okně, tak taky, ale... Ako tak to nie v okně na malom, ale v okně... Full screenovém na maximum, jo. No, nevím proč, tak hrajem. Případně mám nějakou utilitu právě, která umí dokonce to roztáhnout tak, že vlastně přesně si to dáš, aby ani okraj okna nebyl vidět, že to celé... Právě pro Let's Player je nějak určeno. Hlavně kvůli hodinkám a tak, takže... Jo. Takže jo, jdeme nahoru, jo, dobrý. Já tu čakám, pobehujem. Já jsem se zamyslel. Dobře. Takže vyrob nějaké ty... Čekaj, jak to myslíme? Takže časovač, ten je jasný. A... Potom bude třeba inverter, já padám dole. Jaj? Ne, jsi tu. Zatím. Tak aspoň já se vidím, že se ale padněm a portněm se hore. Jo, to poskakuje, no. A ideální by bylo, kdyby to umělo, a nebudeme to asi komplikovat, to se pak dá předělat. Uděláme ten, jasně. Na jednu páčku bude zavírání, to už vlastně je, a zbývá teda jenom ten... Aha, už si spadl. A časovač snad zasadě jenom. Dobré, tak vyrob časovač. A já bych zkusil... Časovač, invertovač a páčku. Plus nějaké kabliky, no, ale to jasně, je OK. Různá redstone a tak. A já bych zkusil vyrobit... Čo? Cithe. Tinkers Constructový z Cithe. Scythe. Kosu. Scythe. A... No prostě. Ona má být i na Attack Enemies a má 3x3 prostor, takže mám podezření, když tebou na zhromážděných 100 skeletonů a já na ně máchnu sajtem, tak všem 100 seberu naraz život. To chci ověřit, protože má, měl by v celé ploše 3x3 vlastně všem ublížit. To znamená i mě, hej. No, když budeš stát blbě, tak jo. Ach jej. 3x3 před tebou, že jo, to je palicí. Tak já to zkusím vyrobit. Co potřebuju? Dva týmy. Já ti povím, co máš urobit. Ok, tak urob, kde to je? Co, počkej. Teď. Synchronizer, bus receiver. Já právě vyrábím ten Tinkers, takže jestli mě vyloženě nepotřebuješ, tak mě nech. Jaj. A vyrob ty redstoneové věci zatím. Já až skončím, tak se ozvu a můžeš mi dát úkoly dál. Ale teďka... Můžem tě zase komandovat. Jaj. No problém. Kde je ten? Počkať, tak čo budem potrebovať, len tak rozmýšľam. Som zase nevykraftoval 5 vecí a nakoniec zistím, že potrebujem 8. Aha, to bude trošku hleda, že bych to udělal z kamene. Ja udělám kamenou, nebudu to řešit, jasné, dobré. Protože v peci nemáme lávu. No, že to bude odpovedne. Keď vypnem páčku, tak to... Tyrytyrytytem. A... Zbubne to. Sidehead. Takže keď páčka stačím, tak tá páčka bude stále zapnutá a stále ich to bude dusiť do kola, čiže... Tak budem na vlastné rozmýšľanie. Takže tá páčka potom, keď sa bude točiť do kola, no páčka, časovač, tak... Dva, to je ten...
Inak na prvom nahrávání si spomínal to, tento video. Aha, to bylo na prvním, já už mám chaos, jo. Aha. Jo, jo. Reklama. Počkej, si uvědomit, jo, dobré. Jestli jste neviděli poslední Playdovo video z takzvaného peklimpeku, co není úplně peklimpek, ale budíš. Zredukovaný a rozšířený peklimpek. Neplatěná reklama. Doporučuju, protože tam má skvělý tornádový mod, který já bych si v životě nenainstaloval, protože to dělá ošklivé věci, ale strašně zabavné. Ako takto, ono je dobré na tom modě, že ono to stále zjistí crafting tej věci a pokud je ten crafting z nějakého ťažšího materiálu, například iron, cobblestone, drevený log celý a tak, tak to nevezme. Aha. To znamená, že ono to vezme len také veci ako listie, grass bloky a kríčky, také tie ľahké veci, posledne čo aj v reálnosti sú. Mm-hmm. Znamená, že to je na tom dobré, že ono to v podstate. F3 a H nebo dobre. F3 a N je zobrazení těch... F3 H. Aha. Akorát, že H mám taky zároveň nějakou, jo, HUD, tak nevím, jestli on to odchytí. Jo, tak, on ukazuje durability, ale zrovna u toho sajtu ne, dobře. Tak já mám cithe vyrobený, takže kde jsi a co mám dělat? Jo, nedořekl jsem to, má tam tornádo mod a je to velmi efektní, hlavně z diváckého hlediska, protože tam lítají vzduchem domy a Play-Doh. A vůbec, a je to jako pěkně graficky, i jak ten tornádo vypadá, tak je to fakt jako katastrofický film. Moc se mi to líbilo, doporučuju. Dám odkaz do popisky. Samozřejmě, čekaj, tam byl odkaz poslušen. A zase to začalo přeskakovat a Play-Doh tu stojí a dívá se do země. V rožku. Přeskakuje. Už to točíme po druhé, protože při prvním natáčení právě síť se nechtěla moc spolupracovat, internet, a neslyšeli jsme se pořádně a vyhazovalo mi to ze serveru. A bojím se, že to teď ano, a už jsem zase connection lost. Jo, teď mě to loglo už rozumně. Už mě slyšíš teďka asi? Já počujem stále, já jsem počul vše. Aha, to vždycky jenom od tebe, z té tvojí strany, že by to neto. Dobré. Jo. Takže, co vyrábím? No, já jsem ještě nevím, či to bylo počuť, něco budu ti dát u mě odběr. Aha. To nemá. Nebylo. A. Hej, dejte si odběr a takové. Takže já čo robím? Počkej, já teda špekulujem, že ako bude ten timer vlastně fungovat, protože... keď se to vezme, tak ten timer funguje tak, že keď je napájaný, tak on prestane vykonávat činnost a prostě stojí. Hej. Keď ho vypnem, panie, tak vtedy se začne hýbat prostě. Áno. A dosiaľ u tého bodu, že prejde čas, čo má, tak vtedy sa zopne na sekundu. Čož zase môže byť to, že ako to urobiť tak presne, aby sa raz zopol a hneď vypol. On udelá jenom impuls po té době? Len impuls, ale to sa dá urobiť tým, že tam dám zase tento opakovač, čiže... NOR gate. No, opakovač, jako... ten. Inverter. Jo, vlastně, ono, no to si nepomůžeš, to on zase na chvilku jenom vypne. No, ale, no na chvilku on vypne, ale když tam dal na chvilku on vypne, zase obvod, tak on by to mohl teoreticky jíst. Normálně, no tam jde o to, jasně, normálně bude napájený, tím pádem bude jako držený, že nepoběží ten časovač, ne, asi. A když to chceš pustit, tak ho cvakneš, tím ho pustíš, jelikož je to invertované, tak on se objeví signál, který vysune pís a ten bude dusit a až dojede, tak musíš z toho poklesu signálu odvodit, že bys ho měl zase zastavit, jakoby něco takového, ne? A to máš promyšlené teda už? No ještě ne, ale tak by to mohlo. Já vůbec, jako to... Na už to zase přeskakuje. Musím ho odkažel. Přeskakuje a nedají se mi otvírat bedny, to vypadá, že zase máme problém.
No ale máme kousek nahraný, uvidíme. Tohle se když tak vystřihne, pokud se to neprobudí, a budeme pokračovat v dalším části. Zatím to vypadá bledě, myslím, že to za chvilku vykopne, protože bedny se mnou nemluví. Halo. Slyšíš mě? Ano, super, já kopnu. Aha, já špatně. A už jsem vykopnutý. Aha. A navíc jsem zůstal na serveru, takže musím počkat, no. Už jo, ty jsi mě vyhodil ručně, jak? Teraz jsem tě vyhodil. Jo, to už mě vyhodil po té, co jsem se připojil. Aha. Dobré. Ale... Tak, blík a je tu další den, protože se čekalo, až mi bude... Až se mi... jo, spraví internet, se mi sám spraví. A už je teda spravený, takže pokračujem. A mám to znité meso. A. Sedím. Já bych teda, poslal bych tě nahoru do té šachty, nebo můžu jít, já to jedno. Do té šachty podívat se na ty spawnery. Chceme zjistit totiž minule, já si pamatuju z minula, že se muselo stát úplně strašně blízko, aby ty spawnery byly aktivní. Tak chci zjistit, jestli bychom to nějak třeba ještě neposunuli, aby se nemuselo stát úplně tak, že... Takže vlastně ti kostlivci padají úplně těsně vedle tebe a pak po tobě taky třeba vystřelí. Tak vyzkoušet to. Takže jestli bys šel nahoru, nebo já půjdu nahoru, jak chceš. Jde o to, aby jeden pozoroval spawnery a druhý tu pobíhal dole a vyzkoumal, kde je ta hranice. Mhm, já bych chtěl dva pistony. Dva pistony obič? Sticky. Kdyby to vyšlo. Ale ještě to možná budeme posouvat právě podle těch, ještě bych to nezapojoval, jo? Podle těch, co zjistíme. No, my jsme to už vyměrávali na začátku. No, to, ale právě že blbě, docela. Chtělo by to podle mě posunout ještě o kousek. Aj. Vymyslet to, jestli by to šlo dát blíž. Máme pásy, tak s tím, aby jsme to zvládli možná i nějak líp. Tak o jeden blok maximálně, alebo to na no, můžeme to dát níž a zasunout to pod to a dát ty pásy, že to budou svážet ze dvou stran do jedné díry. Jakoby. Tak jak stojíš, tak dopředu. Ne, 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 tak jak stojíš, tak jít víc dopředu, ještě o jednu kostku níž, aby se mohli jít pod. Aha. A tady ten pás, na který se teď díváš, tak ho vlastně udělat, že se bude zbíhat uprostřed ze dvou stran. Tady jste naší a zprotější. Jo, to by se vyzkoušelo, jako teď jde o to, běž prosím tě teda nahoru po tom žebříku, jestli tam trefíš. A dívat se na spawner. Zacouvej tak daleko, až hasne, protože on bude svítit kvůli tobě. Tam je udělaná chodba, kde může žít právě. Jakoby a vidět na spawner a jít tak, co nejdál. A vidíš na ten horní spawner, který je vlastně nejdál pro mě. Já jsem úplně vzadu a je tma. Jo, dobré, takže mi řekni, kdy se zapálí. Ještě ne? Tak nevidno nic. To už stojím u těch tvojich pístů. Furt nic? Teď? Ne, alebo... No, ten horní, co za něho, to je, čo je dovidno, tak tam není. Aha, no tak já stojím úplně teď v té šachtě, kam oni mají padat. Já vykopem ještě jeden blok, ok, a jdem preč. Zkusím teraz. Ne, ani jeden se nezapol z těch čtyroch. Jo, takže dobré, tak já zkusím kopat dopředu pod, právě pod ten pás. Pod nic? To je divné. Počkej. Ještě stále nic. Je tma. Tak já kopu pod, přímo pod tu plochu, na kterou oni padají. To už musím být někde. Teď jsem se prokopal, jo. To je divné. Stále tma. Tma. Cože? Tak to je divné. Tak počkej. Nebylo by jednoduše si urobit NPC entitu? Co to je? Ten jo, náhradní a co s ní? Jako postavit ho tam, to nebo? To je jako taký fake player, který by tam spawnoval tých mobov pri spawnery. Aktivuje to on? Myslíš, že jo? No, jo? Malo by to, nevím. Ale... S chlapovou motýkou ho tam vycraftujem a... To se teďka teda, počkej, já ještě teda zkusím jenom, abych... Bude tu nahoře staň a aktivovat spawner. Jo, to by asi šlo. Furt nic? Mm-mm. Tak to čumím jako puk. Aha, teď jsem se dostal k blazům, sakryš. Už jsem je našel. čekej, kde je teda ten... Jo, teď jsem tady, teď stojím normálně už... To není možné. Já teď stojím na tom pásu, který to sváží už do té... Vidíš mě? Pod vodou?
Aha, Teď jsem tě vidím, viděl já asi jdem na půl. dozadu. No ale ty tam si a nesvítí to Teraz. taky, to je nějaký error. Ty jsi tam byl teďka, ne? A nesvítilo to, nebo to přes vodu vidím, že to nesvítí? Ty jsi byl teďka Nevím, až úplně u toho, ne? mě to svědilo. Mě to Jo, svědí. jak byl teď, aha. Tak To jestli, je jako bug. teď to svítí, jo? Hej, teraz to Já svědělo, bo to, jsem toto byli tam. aha, já to teď nevidím, že to svítí. Přes vodu asi ty plameny to nejsou vidět. Odejdem od toho a nesvítí to. Ty jo. Tak počkat, tě jisté plameně vydává torčka, tak je ju sem položím. Torčku vidím, jo, torčku vidím. Že jdu z něj plameně, hej. No plameně ne, no, vidím jenom jako žlutou hlavu, že svítí, ale neplápolá nebo tak. To je asi No. přes vodu, jako to bych chápal, to by nevadilo, ale já teďka tu stojím, evidentně vidíš mě asi a stejně to teda není aktivní, si říkal. No. Cože? Máš nějakou anti-spawning. Dál než 16? Vyměníme se, jestli nejsem nějaký divný uživatel, kterého to prostě odmítá. Já jdu nahoru, pojď dolů. Asi. To je zajímavý error. Jo, takže teď jsou aktivní. Aha, ty jsi to ještě o jedno, dobře. Já to spravím tak. Aktivní. Jsou aktivní. Tak já jsem teď na konci chodby, nejsou aktivní. Jsi tam úplně? Vypadá to No. podle jmenovky, bych řekl, že jsi blízko. No a nejsou, nejsou a já jdu blíž a blíž. Já stojím úplně při nich. Teď se mi a aktivoval nejsou já. Aktivní. Teď udělám jeden krok zpátky a nejsou aktivní. Tak buď Tak to je počkej. finta, že to není vidět ty plameny na dálku větší než to je blbost, to se mi nezdá. Tak jak si pálím pod nimi, tak jsou aktivní. Stojíš na konci chodby? Teď, teda všetky čtyři jsou. Teď jsou aktivní pro tebe? Všetky čtyři, hej. Ty, pro mě. Ty to vidíš, jo? Tak já Já jdem úplně na roh jo. spawnera, všetky čtyři jsou aktivní. Tak to je tím pádem otázka, že on mi to neukáže, když stojím daleko. Teď jsem přesně na té kostce, kdy udělám jeden krok dopředu a vidím, že se rožnou, a když udělám jeden krok dozadu, tak jsou zhaslé. Prostě ty tam chodíš a je furt vidím zhaslé. Dobrá, tak budem doufat, že teda, když budeme stát blízko. Počkej, zavináč mod bodka. NPC. Jak to mám biblio? Bibliocraft a tu je taky meter, který na to všechno funguje. Jo. Cool. No. A to je tape measure. To je tape measure reel, to vykraftujme. Potřebujeme on stringy a žluté farby. No, jedno. To je metr, ne? Jenom to změříš. No hej, čukněm hore na spawner, čukněm dole ku mně a napíšem, kolik je to metrů. Jo. Vzduchnou čarou, jo? On jí šiklo. Hej, aha, hej. To by šlo. Tak starting measurement. 6 metrů, 7 metrů, 10 metrů, 12 metrů. 21 metrov, 18, 30 metrov a tuto to je 16 metrov, přesně. Právě, že musíš stát úplně tady. No je to 17. Jo, musíš stát super blízko vlastně. No a je taky tento stolpík. To se mi lehce nelíbí. No tam ani nedostanem v podstatě, lebo tam bude ještě kocka, aby neutekli on mobovia. Hej. To je 17 bloků, přesně. Takže to posunem kousek, jak jsem říkal, dáme to tam, no. Jo, navrhuju. Pod ten pás jakoby a předělat pás. Aha, teď to ovšem tou... Dobře, nic. Akorát, můžeš tam... Ne, já tam udělám díru. Kde je prostředek toho pásu a tam bychom to nechali asi svážet. Skype to trhou, takže... Jo, dobré. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, tak já bych dal... Jo, tady bych to udělal. Že tady budou padat a ty pásy dej tím pádem, aby je svážely s obou stran. Jo? Tu, hej. Tím pádem to tady musíme více zatěsnit. Tak to nějak. A to už pak musíme vyko... Proč? To tady, tady se bude chodit a tady někde budeme stát a tady budou padat, ne? Před náma. Tak jsem to myslel. Takže to budeme muset celé... Jo. Siltaž nemáš co na to sklo nahodu? Nie. Tak to rozflákáme, zatím nemusíme, jenom to tu zavřu kamenem vlastně. Oni by tu stejně neměli se dostat, protože ten pás je poveze jinam. A vezmeme si píst. Au, au. Takže jdeme stavět tam někam doprostřed. Ty písty si můžeme vzít. Máže asi. Tak, takže ty to máš tak teda nacvičené, jsi říkal zatím s tím Project Red. Takže asi to nechám na tobě teď.
Předpokládám, že to bude chtít níž asi, že to tam nevíde. Je to bude, toto bude drtit, hej. Tady si myslím, že budou padat, no, tam jak stojíš, takže... Uhy. Tam bude, jo, já tam někde... Píst zavírací ještě tam dám. Takhle nějak. Počkej, to třeba o jedno dělej. Haha. To nevyrátal. Blbo jsem položil pěsty a tím pádem by to posunulo stěnu celou. Tak, jo. Ha, že prý jeden, že prý dvě součástky. Dal jsem to blbo, aha. Zasunuté. Dobré, takže prepněm páčku. Vysunuli se. Zasunuli, vysunuli, udělali, zacvakali, ale to by nevadilo a teď jsou zasunuté. Jo, takže to je ono, to je taky trošku. Takže obvod je hotový a už to jde. Vysun, takže na co ťukám? Na tu páčku jako takovou, jo. OK. Tak jo, takže to by asi šlo a teď co, teďka? Už ho nastavit timer. Jak to uděláme? Jo, to jo, ale přemýšlím, jak tady tu místnost vlastně. Pak je budeme mlátit asi do noh, takže bych to dal jakoby takhle. Mm-hmm. Tam by měly padat. Tady je, jo, ten funguje, zavírací píst. Na všechny hlavy... To vám si šlo dát spoil, či otvorené, zatvorené. Cože? To vám by si šlo dát spoil, sklo, či to je otvorené. Já nemám. Mám zajít? Nebo budeš ty, ty si nějaký rychlý home a back? Máš skla? Jo, aha. Uh-huh. Tak to tak, pojďte hoši. Snad. Jo, vlastně, a kde je ten, kde je těch 16? Pamatuje si to někdo? To bych chtělo vyznačit přece jenom. Podaně to je 16. Jo? Lagi dám ten kábel. OK. Takže u něho, jo, a to je zavřené, jo, tak to otevřem. Pojďte, výborně. Jeden, ale něco jim ubližuje. Slyšíš to? Mhm. Už ne. Tak možná jenom tam byli někde zaražení. Ale zatím jsou tu dva. Všeho všudy dva ti. Oni se tam divně motají v rožku. Oni plavu. Aha, nedomysleno. Aha, jasně. Vodu treba dať vyššie, aby proletěli ten sněh. Přeletí? Myslíš, že no přeletí? Oni v podstatě, když budou padať. Oni keď budú padať, tak oni nemajú teraz... Oni keď spadnú dole, tak začnú, môžu vyskočiť v podstate a plávať na tom. Aha. No lenže... Jo, že oni poskakujú po tom páse, no, možná. No a aby proleteli skrz, aspoň o jednu výšce by stačilo. No, vodu, hej. O jednu výšce, aby nevyskočili. Hm, tak jdem predelávať. Vylije se voda. Jsem zda, že někdy také na mobilu bylo zvonění, alebo něco také, také jako hláška. Čili vlastně zvučka, ne hláška. Kdysi byl song Woodpeckers from Space, ten má takový smích a směje se tak ten kreslený datel, nebo co to je Woodpecker, jo, datel. Vypínám vodu a nedaří se mi. Kde je ta zdrojová kostka správná? Tady, jo. Tak. Boh, roh. Jo, už jsem to našel, tak. Voda je zrušená. A... Akorát to teď se tady všecko zruším. Teď budem zase užívat jezdění po pásech. Já jsem to dole prikopal, takže... Já bych mohl, co mám, sekírku nějakou? Jak máš zdroj vody, alebo? Já mám právě, nechal jsem si, mám dva kyblíky, takže to je OK. Bere, jdem rozkopat se důle. Právě já taky. Ale je na to super rychlá cesta. Že tu krajiní zničíš, nebo tak něco? No. Jo, na které to závisí. Akorát, že nám takže. Je to asi odveze dolů, ne? Nebo něco. Pak si je tam pozbíráme, když tak. Já nějaké mám.
pro začátek. Já mám 12 taky. 12 taky a 12. Já mám 7. Ještě tam to znič. Jo, to je... Daj si sekerku. Tak a já jdem ukladač. Jak to udělám, ať to je symetricky. Asi z téhle strany bych to dělal, protože to je, se je, líp... Vyše. Teda vyše, ale z téhle strany takhle otočené, protože se po těch pásech dělá líp, že nemusíme jít kolmo. Tady teda. Mhm. Dávej tento rad, já jdem tento. Okay. Jo, torčka. Níž nevidno. A mě došly cedule. Já jdu dolů ještě pozbírat ty, co tam jsou. Už jsme to skoro měli. Už to skoro fungovalo. Skoro. A teď celé skoro. Znovu. No, tak celé nie, no. Len tu vodu. Znovu. Wow. Super cedulky. Já jsem jim pojistil někde blbo. Cedulíčku. Mazej. O, ty pásy jsou mrchy. Nechtěl bych být příšera. Tak a zase mi došly cedulky. Chodím ti? Jo, odkud? Zatím čekám. Od dole budu. Budu dole, protože na pasy jich nezdvihneš. Nezdvihnu je? To jsou mrchy, aha. To je obíhačka. Stále jedno kolo dookola. Tak na pásoch se dá i šprintovat. Pozerám. Jo, zrychlí to. Zdá se mi, že by to něco dělalo. Trošku. Ještě vlastně aj tady, že ještě poslední, jo. No, to skončí pádem. A už jsem v díře taky jsi tu spad, co? Ještě chybí možná dvě cedulky. Já mám dvě. Já mám taky ještě tři. Aha, to vlastně musíme dát stejné asi. Ale já jsem měl pět, myslím, pro začátek, takže to možná už míň. Tak já už dávám poslední rad, už to dokončím. Jak tam tu vodu? To si musíme udělat nějaký obrys, ne? Právě že nie. Rampu, jak to děláš? Bakit. Seš? Kde seš? Právě vypadím dole jako příšera. Aha, tak já ti pošlu za tebou bakity. Ok, čakám dole při dodávacím páse. Druhej. Měli by ti tam přijet. Mám jeden. Mám druhý, ok. Já se jdu dívat z hora, aby z toho něco měli diváci. Ako potom pobehujem. Hej. Že si pustíš jednu a pak v ní plaveš. Aha, musíš se zavřít, co? Jo, jasné, aha. Clever. A teraz tak a skočím. Cool. A už je to. Zapavené. Dva skeletoni a dva zombíci, jo. Co ještě chybí? O pavouci, ale ti by tam nevešli. Ale měli bychom stringy, no. By se museli udělat pásy široké dva asi a takové srandy. Oni by vylezli po stěně stejně asi, no nevím. Ne, nevylezli, z pásu se nedostanou vlastně asi. Jo, a torčka tam zůstala. Tak skoč, skočím, ale...
otevři potom to, co zakopal. Nebo projedu dolů, jestli stejně. Tak. Tak už by to bylo na čase zapnout? Hej, myslím si, no. Wi-Fi. Já se podívat zase, že v říku, jak to tam bude vypadat. Okay. Už jdu a už je tu první pasažer. Tady něco vrčí. Všetci mají, no nie, on ten první má o pol srdiečka menej. Ale zbytok mají všetko plno. Teď to nějak nepadá moc. No jo, tu mám už letí, jo, už letí, dva ty. A jedou hezky, jo, padají, siždějí, jo, jo, vypadá to cool. Myslím, že funguje. Nějaký šialenic tu je a skáče hore dole. Koušejí se po mně střílet a všechny šípy se zabodávají a už mě trefili, že? Tak nic. Tak to zabetonuje, aby tam je. Jo, světlo a tak, tak jo. A já jdu zkusit cithe potom, až máčknem. Kde to jsem, jak se to tady, kam se to... Jinak kolko sekund třeba na učení? Abych, no, to bych si pamatoval. Myslím, že něco přes 10. Zkus dát 10 pro začátek a uvidíme. No je tam 10 nastavených teraz. Přesně 10. Akorát se tam... To bijou se tam. Spoustu jich postříleli a nezavřeli jsme. Zavřel se nahoře přítok. To bude asi dlouho, co? A jo, no, ty jsou vrnění, jasně, no. Tak nevím, tak zkusíme teď znova s čerstvýma. Ještě jednou. Řekněme a pust to. Tam 9. OK. Zapínám. No, teď je to hezky vidět na srdíčkách, jak jim ubývá. Dvě srdíčka, zbylo jim jedno. Tak chtěl by to o... Pol sekundy. Nevím, co tam je za nějaký nejmenší jednotka. Nejmenší je 50 milisekund, čiže. Vypadá to, že, cithe bude fungovat, tak jak jsem myslel. Kolik jde nejmín? 9,50 jsem dal. Půl sekundy, nejmín je 9,50. No, zase se bagujou ven. No a zase nějaký hráč, no, který od TNTčkuje. Právě. Tak, tak můžem, zkoušej. Zrovna jeden, na kterého se asi dívám, měl o půl srdíčka míň. Jo, myslím si, že jo. A dívej, cithé použil. A jsou mrtví všichni, haha. Takže jo, takže cithé je dobré. Mm-hmm. A já to dávám ještě trošičku menej. 9,25. Že... 9,25. Tak ho bol, jich to zabilo všetkých, takže... On právě že ne? Komplet brtí. Jo? No. Dalo se ti, tak... On ty s nějakou častí obrtnění, ale oni. Tak pojďme. Zavrte? Hej. Tak se dívám na jednoho, co má plných 10, tak snad to podle něho poznám. Zase zbylo jedno. Tak zkusím to trošičku víc. Zkusím 9,25 dám na 9,35. Už to nejde vybírat ty věci, už mám plno. A nevadí, to je jedno. Nech si tam naletia. No, můžeme asi. Tě věci vyletují, co tam boli. Hej. A hloma za to, co si dám. Jo, půl srdíčko. Já myslím, že takhle. Já myslím, že to je dobré, no. A ten to za tým tam co robí? No brnění to samozřejmě nedá, to je jasné. Ty zůstanou drsnější. I když brnění by nemělo kvůli nadušení, že jo? Akorát, že ona si s tím půl srdíčkem vydrží víc potom. No. To bude takhle fungovat, jasné. Tak. Tak jo.
Už 9,35 sekundy je ten OK čas. Jo. Na vanným by to bylo trošku problém s tím jich právě nastavit na toľko. No, no. Většinou právě u těch pastí se to malo kdy povede na půl srdíčko přesně. To je to na dobré, jako jsem zavřel. Já si jdem na farmiť a ty si to. Co na farmiť? Dobrý. On to tu hituje, aha. A nemůžem se na tomto boku. Wow, to je nějaký emovit zombie, který má veľa zdravia, dvakrát viac mal. Aha. Tu je nějaký, čo mal 50 dokonca teraz. Cože? On to spawnuje. Já ho nevidím žádné takové zatím. Ale všetci mají pol srdiečka ubrat, to je asi to nějaký bug. Jo, ten má, aha jo, vidím to, aha. Ten měl dlouhý, ten. No mě to zobrazilo na polku obrazovky, takže... Pěkně veľa. Mám jeden z nich, ale všetci mají pol srdiečka, takže... To je OK. Tam by to pak vlastně ještě chtělo dát hopper a třídičku a tak, no, to už si pak můžeme vyhrát. Chain, aha. Chain. Aha. Lux Power 1, celkom dobrý, ten to ale nechám, si vezmi. Tyhle, to je o ničom. Mě vezmu ty hlavy. Jo. No, šipy nám je třeba, alebo šipy si. Dobré, já myslím, že to ukončíme pro dnešek. Okay. A můžem různě, kdo bude chtít, tak to může mezi čase už vymýšlet další úpravy, no, to už je jedno. A to zabijám blazou. Vidím. Hoříš, tak to asi budeš zabíjet blazy. S tím můkom od... Jo, od nich, jo? Dobroš. A je šíp od nich. Jak to, že mám zase tu? Já jdem, počkat, vlastně ti šípy by se mohlo dát na spawn a juky. No asi vezmi kýbliky. Ale počkej, pojď se rozloučit. Mhm. Čeho se zbavím? Máš ještě tvoje vedra. Jak to, že mám furt ten anténu na hlavě? Jo, moje kyblíky. Já jsem si teď všechno sundal a stejně mám furt anténu. Ježiš, teď se musím přepnout. Tak, dobré. Přepnu se, kde si tu si... to je tak. Jo. Takže viděli jste úpravu mega spawnerového zdroje XPček. A tak. Mějte se. Ahoj.